Zdravím lidičky, já jsem Kogi77 z kanálu HardGames.cz a vítám vás u dalšího dílu z hry Assassin's Creed Black Flag, neboli Assassin's Creed 4, prostě Assassin. Takže na začátek si zapnu stopky, ježiši, já nechal běžet od minule, mám tady 140 hodin. Ty krásu, jsem toho nahrával, to je pravda, a to nevadí. Takže já ji zapnu. Tak, v minulých dílech jsme teda nějak honili tam ty lupiče nebo něco takového. A potom už jsem zase dlouho nenahrával, takže to je asi mám jediný jeden díl na tamtom kanále, tu s tím už dva, ale prostě tak. Takže my se vrhneme rovnou na další díl, aby jsme to neprodlužovali. Na další díl, na další část. No. Asi jsme teda něco nepokazili, že tím, že jsme to včera minule vypli. No, tak já vám to krásně řeknu. Já myslím, že tu hru mám teď hodně potichu. Já ji mám většinou hodně nahlas, takže jestli ji neslyšíte, tak to napište dolů pod video a já ji zvednu. Ale já to nemůžu dávat moc nahlas, kvůli tomu, abych zase byl slyšet já. Ale já právě, že já reproduktory mám nastavený normálně a slyším to bohatě, takže jako... Já i když si to video pustím jako zkušební, jak to prostě slyším. Ježiš, jasný. Počkej, když jsme to snad dělali? Když jsme honili? Jsme pronásledovali drze. Já myslím, že jsme se takovýho dělali. A mám za to, že už jsme je pronásledovali. A už si mě všimli, že to je v prdeli. No. No, já myslím, že jsme to zase jednou dělali. Teda... Nevím, já už jsem to dlouho nehrál, takže fakt nevím. Fakt netuším, myslím, že už jsme tu ty dva stráži nějak pronásledovali. Co teda nebo něco jiného, jo, ono se jako... Může stát cokoliv. Ale nevím. Už je to výčel jaký. No, každopádně to jsme už asi jednou dělali. Ale já nevím. Jako aby to zase všechno... Jdi. No, jako... Jo, No, mi to vlastně může být povědomí, já už jsem to hrával. Já nevím, ale zadělal bych se, že už jsme to jednou dělali, tohleto všechno. Nevadí. Opakování je matka moudrosti. Každopádně máme pořád sledovat, ale myslím, že za náma někdo z chvilku přijde, ano. Kam se poděli? Proč nespadnou na zem, vidíte? Slez, blbečku! Jdi. Běž. Blbečkové, oni mě prostě musí rozříznout vejpůl. Omluvíte mě? No, a už vidíme, že už je to cajk. Běž hlavně. No, nevím, co se stalo, ale myslím, že už jsme tohle v jednom minulým díle teda dělali, jako. Teda nejsem si jako 100% jistý,
Ale myslím, že tohle jsme jednou. Cože? Odhalení. To je blbý. Nevadí. Uděláme to znova. I když si pořád myslím, že už jsme tohle dělali. Ale blbě jsme to uložili. A v tom případě, když jsme to ukončili, tak jsme ukončili asi i tu misi, kterou jsme měli rozdělanou vlastně. A ono se nám to vlastně neuložilo. No, to se občas stává, no. Nevadí. Aspoň to tentokrát uděláme bezchybně a 100% krát líp. Ale nesmíme se nechat znova odhalit. No, tentokrát nás nechytila ani stráž. Super. Já nevím, je mi to nějaký hodně povědomý, ale přesto je to nějaký jiný. Je to tím, že asi na svým soukromím už mám, já nevím, 17%? Já ono to je strašně velký, jako já jsem se koukal, říkal jsem si, Assassin, tak prostě to se vyhraje během chvilky. Jako každá hra, kterou vyhrajete během 5 hodin, když si k ní sednete, ale prdla jistě. Já to hraju už, ježiši, já už to hraju nějaký čas, prdele. Já už to hraju jako nějakou dobu, nějaký den, ale pořád jsem okolo těch 17%. Ono to fakt jako zabírá docela dost, jako. No, tak... Je to... Myslím si, že to je o trošku lepší než ten Creed Unity. Protože, no, prostě mi se to zdá. Sice tady jako jiný, jako že třeba to odhalení máte takový jako, že pomalejší, nebo něco takovýho. Jako, že to není tak jako velký pohledy, dálka, že vidíte skoro celou mapu, ale líbí se mi tady ta loď, což jako je úplně super, tady můžete jezdit na lodi, tu si vlastně tuníte, takže to je zase jako plus pro mě. A díval jsem se pod video, někdo mi tam psal do komentáře, že jakože na mě náhodou najel, že je to, že to je dobrý, ale že dává odběr. Ale jestli budu pokračovat Minecraftu, tak zase odběr dá pryč. Odpověděli jsme mu na to, že je to moje věc, na kterou natáčím, na co natáčím, že hodně lidí je Minecraft blbost, já jsem to říkal taky, že to je blbost. No a ne, tak je to to, co jsme dělali minule. Ano, tak, no tak. Věš. Už je ztratíme. Do prdele, jdi. Jaký ztracení? Ne, to neudělám, když do toho budu mluvit. Chtěl jsem říct, že prostě se mu nelíbí, že natáčím na Minecraft. Pro něj je to prostě hnusný, takový prostě. Takže jsem mu odpověděl jako, že jestli jako nedokáže to jedno video přepnout, nebo prostě ho vynechat, obejít ho, ignorovat ho, zapnout si to, na který se koukat chce, tak to má v hlavě docela jako nepořádku, bez urážky, ale prostě jestli si myslí, jako že když já budu prostě chtít natačit na Minecraft a tím jako to, tak prostě jak ten odběr zruší. Já to vadit nebude, většinou to tak bývá, že někdo se chce něco koukat, hry se nehrajou furt většině ty jedny a ty samý. Blbečku, to nesnáším. Ne, ty vole. Jdi. To je nebezpečný hrát, Assassin. To je prostě trpělivost. Já myslím, že někde odbočit. Jdi. No, já jsem se zatím šel blbě. To bude možná ono. Jdi, běž. Ježiši. Jejda, o. Splň okolí. Ne. Jaký na úspěch? No, 9 minut dělá to samý, jo, konečně, jsme někde, kde bychom měli bejt. Najmeme si šlapku. No, tak,
Konečně to odposloucháváme, ale jestli to fakt neslyšíte a slyšíte fakt jenom mě, že hned to vypadlo, takže doufám, že to s tím zvukem bude tak sedět. Já říkal, byl nějaký lag, prostě něco v tom. Natáčím to jiným programem, takže to je, protože na Frapsu se mi to strašně lagovala tuta hra. Jinak všechny hry většinou natáčím Frapsama, tuto jsem prostě musel natočit jiným programem, protože mi to jinak natočit nešlo, se to strašně lagovalo. No a teď mi to spadlo, takže mi se vlastně ta hra vypla. No a já vyplo se i nahrávání vlastně. Ale to nevadí, já jsem to nějak dal dohromady, takže doufám, že to s tím zvukem bude dobrý, ale chtěl jsem vám jenom říct, že jestli mě blbě slyšíte nebo potichu. Já tu hru dal na 15% hlasitosti nastavení Windowsu. Takže fakt, jestli tu hru neslyšíte, tak napište to do komentáře. Já se na to ještě pokusím kouknout se sluchátkama, protože abych to slyšel taky jako vy. No a snad to nějak vyjde, no. Takže sledujte kapitána. Nemůžete mi někdo říct, že ten kapitán je? Já tam, ale... O, si vás označíme, pane. Tak, normálně napište do komentáře, co jako... jestli mě dobře slyšíte. Protože mi se zdálo, že mě vždycky slyšíte nějak potichu, protože ta hra je prostě hlasitější. No, tak teď doufám, že už to bude trošku lepší. A jestli ta hra bude nahrávat s tím programem, tak u něj i zůstanu. Zatím u něj zůstanu. Neříkám jako, že to je prostě něco, co bych měl furt. A konečně můžeme ukradnout ten klíč. No tak myslím, že jsme se sem minule dostali, ale prostě jsme to nějak jako tady neudělali. A my ještě nemáme ani skrytý ostří, jak na to tak koukám. No nevadí. Tak dostaneme ten klíč. A tentokrát tu misi dodělám, i kdyby to měl být trošku další díl. Takže, ono to nevadí, ono, když se na to tak dá koukat, tak to je paráda. Snad slyšíte tu hudbu v pozadí, protože to je takový dramatický, že všechno to k tomu sedí. A jsme v zakázané oblasti. Tak. To se mělo povést. No, tak ti nám to jde. S tebou. Tak. Tak. Dobrý, je to. Ale pán s klíčem se pohybuje někde, kde já nechci, aby se pohyboval. Paňár s klíčem. Tak, do něj. Tak, teď musíme okrást. Tak, vpište se do vězení v pevnosti. Tak, jdem do vězení. Tak, tohle je jedna z těch těžších misí, takže doufám, že to jako nebude hodinový video. No, můžem to vzít tudy možná. Možná i tak obejdeme stráže snad. Snad si nás nevšimnou. Ejda. Snad to nějak dáme. Jejda, uniknete s bojem. Asi neuniknem.
Taková smrt. Dejš ona v pádu do vody. No. To trošku zamrzí. No. Jako. Tak co tady musíme dělat? Já se plíšet. Takže zatím je ta hra extrémně plynulá. To se mi líbí, protože když jsem natáčel Philipsem, tak mi to nešlo. Takže zatím se to všechno drží. Na 30 snímcích za vteřinu. Já to navíc ani nastavení zatím nemám. I když jsme se domluvali s IAčkem, že budeme natáčet v 50 nebo v 60 snímcích, 50 snímcích za vteřinu, tak nějak to bylo. Au, to jsme zase neměli. Tak. Dáme se tam dostat, ale já nevím kudy. Kudy jsem to dělal? Jo, oni plavou ve vodě, jo. No, tak uvidíme, kdo je lepší plavec, jestli oni nebo já. Je tady jiná cesta, schválně se podíváme. Tudy bychom mohli taky vyjít nahoru. Tak. Ale to by taky mohlo být řešení, ježiš. Tak. Další. Jej, do druhej. Za tebou. Tady už jich je taky nějak zase moc. To se mi nelíbí. Vážně se mi to tady nelíbí. Snad nás teď neuvidí. Tak je zašitý tady. Zabili jsme toho tlustýho, ten se nám dělal největší problém. Oh, to bolí. Šup do vody. On má pistoli. Jo, baby. A proč mi střílíš? Já do tebe nestřílím. Jejda, oni nás dostali. Dobře, zkusíme to trošku jinak. Trošku jinak. Za prvý, nejdřív si udělám, jasně. Nejdříve si uděláme toho, že si sem dáme meče. Potom si uděláme to, to jsem nechtěl. Tady se někde nastavovalo, kurva, tohle. Jejda, asi s tím budu hrát jako malý dítě. Ne, já to dneska neudělám. Ježiši, jo? Ještě jak jsem to udělal? Jo, tak tady jsme dali tuto. Ach jo, to bude na dlouho. No. Já tady budu chvilku stát na místě, vůbec se to nevšímejte. Něco napíšu. Tak a vyrazíme.
se omlouvám, ono mi to zase vypadlo. Jdi. Takže to snad nebude vadit tolik, ups, ještě bychom se naučili plavat. No tak plavej. No, konečně nabrali rychlost. Takže, teď už to musíme udělat trošku bezpečnější. Do prdele tak les. No. Nejde, aby si bylo prachy, proč? Ne. To je ten tlusťoch. A je mrtvej. No a proč to neschovat, že? Nám zvoní na poplach. To není nic dobrý znamení, když někdo zvoní na poplach. Tak, zase jsme unikli. A právě se mi to nelíbí. Snaží se po nás střílet. No, už nám roste energie. Šup, nahoru. Proč pořád musí po nás střílet, kurva? Tak, znova získáme. Jau! Oni to nebouchne ve vodě, že ne? Já kam to pluju. Nemůžeš po mě střílet, kde si zachceš. Jo, spadli jsme zpátky do vody. No tak, najdi to. No, taky třeba ne. Tak jdem nahoru. Jdeme. Tebe si zabiju tu šťochu smradlavé. No prdele. Za tebou, zabij ho taky. Ok, zpomalený záběr. No ještě nikam dáme jít, ještě vidět kam. Tak, teď jsme tady. Možná ještě jdem po schodech nahoru, tak tam budem. No běž. Oh, tak tam nejdu. To mi nějak moc. Ježiši. Prožadu prachy.